Sál obecního domu naplněný k prasknutí, lístky k sezení vyprodané do posledního místa během několika dní a davy lidí, kteří si nenechali ujít koncert jednoho z nejzajímavějších českých hudebních uskupení, kterému vévodí tóny houslí a cymbálu. O první ze dvou koncertů jarního hudebního festivalu, který pořádá obec Dolní Bojanovice ve spolupráci s tamní základní uměleckou školou, se totiž postaral Hradišťan s uměleckým vedoucím Jiřím Pavlicou. Ten je nejen houslistou, ale také hudebním skladatelem, pod jehož perem vzniká většina skladeb, které skupina v posledních letech hraje. Jak se na koncert těšíte? Těším moc v Dolních Bojanovicích vždycky, protože máme k Bojanovicím vztah a kromě jiného se jezdíme natáčet do studia k panu Reichmanovi. A co jste si dnes pro diváky připravili? No tak takový výběr všeho možného a tak je to trošku podmíněno tím, že v závěru koncertu s námi vystoupí zdejší svatováclavský sbor, takže pak ten program samozřejmě musí být trošku uspůsoben tak, aby to odpovídalo tomu, aby to gradovalo samozřejmě tím společným se sborem. A vy jste spolu nějak trénovali, nacvičovali? To už muzikanti tak mají, že oni se to každý naučí sám a pak stačí jedna zkouška dnes odpoledne tady a sbor to umí skvěle, tak my to doufám kazit nebudem. Takže říkáte, vypadá to dobře. Vypadá to dobře a těším se. A taky jsem tady potkal staré dobré kamarády, s kterými jsem se dlouho neviděl, pana Bohuna, Vojtu Račického a další. Většina diváků si přišla poslechnout především nejznámější písně Hradišťanů, mezi kterými nesporně vede Modlitba za vodu, ale dočkali se také krásných skladeb z nejnovějšího alba Vteřiny křehké. Na jaké písničky se můžou diváci těšit? Tak bude to takový průřez s tím vším, čím se zabýváme. Určitě zazní písničky z našeho zatím nejnovějšího nebo nejposlednějšího alba, které se jmenuje Vteřiny křehké. Pak stále se nacházíme v čase velikonočním, tak taky přidáme nebo zaspíváme písně, které v podstatě můžeme zpívat a hrát jenom o Velikonocích, takže to budou písně velikonoční. Pak tam bude, tady si myslím, že bychom měli zaspívat jedno takové připomenutí naší velké tradice, a to tradice cyrilometodějské, a zaspíváme jeden úryvek z takzvané atvěšty filozofa Konstantina, tedy odpovědi nebo obhajoby filozofa Konstantina svatého Cyrila. To budeme zpívat ve staroslovenštině a to jsou texty, které rád se jim věnuju a rád je zhudebňuju a snažím se jim neublížit, protože jsou nádherné. No a pak musíme zcela jistě zahrát písničky, které lidi si nejčastěji přejí, čili ten závěrečný blok před nástupem sboru svatováclavského, tak to budou písničky tak říkajíc na přání a pak tedy v závěru společně se sborem. A vlastně to jsou taky písně, které se v těch přáních často objevují. Modlitba za vodu nebo Sanctus s mojí Missa Brevis, mše vánoční, kterou vím, že v Bojanovicích jste několikrát tady prováděli, tak no, těším se moc. No. Vstupenky na letošní koncerty jarního hudebního festivalu zmizely z předprodeje téměř okamžitě. Jak rychle byly vyprodané lístky na Hradišťan? Tak s potěšením mohu říct, že byly vyprodané velmi rychle. Dneska už pouze na stání máme. A toto je teprve první koncert ze dvou, slyšela jsem. A kdo bude ten druhý, kdo bude hrát? Tak v rámci letošního jarního hudebního festivalu máme dva koncerty. Dneska Hradišťan a za 14 dnů to bude Brásix. A je to už tradiční festival, tady ten jarní? Ano, koná se už vlastně po 16. Je to 16. ročník a první byl v roce 1998.
protože letos se jarní hudební festival konal v Dolních Bojanovicích už po 16. Za celou jeho historii se na pódiu vystřídala celá řada zajímavých umělců a hudebních těles. Na našich ročnících tady už účinkovalo určitě Janáčkovo kvarteto, a pak tady byli i další význační umělci, myslím, že v minulosti dokonce Václav Hudeček a spoustu dalších jiných. Proč jste si pro letošek vybrali právě Hradišťan? Tak Hradišťan letos bude dokonce i na koncertě Státní filharmonie Brno Mozartovy děti a ty Mozartovy děti, naše základní umělecká škola se jaksi podílí tím, že zkrátka naše děti ze základní umělecké školy tam vystupují, ale to vlastně Hradišťan a filharmonie a Mozartovy děti budou společným koncertem, jakoby závěrečným zakončovacím koncertem právě na tomto obrovském festivalu Mozartovy děti. V poslední části koncertu vystoupil s Hradišťanem také Dolnobojanovický svatováclavský sbor. Spolu zaspívali několik písní a právem sklidili bouřlivé ovace.